Tradicemi a kulturou nabitý Štědrý den nabídly vánoční prušánky. Velké oblibě se zde těší koledování u vánočního stromu před obecním úřadem. Z velké části za to mohou koledy v podání dětského folklorního souboru Nechoránek a kapely Starých časů. Z části také neoficiální křest Slivovice. Ta kolovala davem, který si přišel zaspívat a také popřát blízkým krásné svátky. Sešli jsme se tady tradičně už po mnoho let, možná 10. ročník, už si nepamatuju přesně, u tradičního koledování na návsi v Prušánkách. Vidíte, že účast jako každoročně je pěkná. Zpíváme každoročně naprosto stejný repertoár, stejné písničky, lidi mají zpěvničky u sebe. Takže taková pěkná tradice. Radost toho, že se vánoční koledování ujalo a že se těší mezi lidmi velké oblibě, má také Vlasta Trechová, která patří k zakladatelům této tradice. Já jsem bývala kulturní pracovnice, já jsem tady toto založila, tuto akci. Takže já už nevím ani pohlíkat, to je snad po desáté asi. Jo? Takže já teďka už jsem v důchodě, ale tak pokračuju, chodím sem. Vánoční koledování nabízí každý rok osvědčený repertoár v podobě klasických koled a stejně tak i tělesa, která zde vystupují, zůstávají neměná. Asi pátý rok po sobě vystoupil Nechoránek, děti se svýma koledama, co si nacvičili, no a potom kapela Starých časů jako každoročně. Ale je třeba zmínit, že tuto tradici tady začala před mnoha lety kapela Nechor Band, která bohužel už dneska není, ale ti to tehdy začali a my to teďka pokračujeme, já říkám, jak asi těch 10 let. Na chvilku se zastavit, zaspívat si koledy a popřát blízkým. Vánoční koledování nabídlo v skutku sváteční náladu a prodloužilo těšení se na štědrovečerní večeři. Je to nádherná atmosféra, člověk se ještě odreaguje před tím vánočním s takovým zhonem. Tady se pozdravíme s přáteli, popřejeme si krásné svátky. Je tady taky koš gořelek, to k tomu patří a jdeme ještě na hřbitov pozdravit blízké, které už s námi nejsou. A pak teprve zasedneme s rodinou ke stolu. A je to krásná atmosféra. Zástup posluchačů, který zaplnil prostranství před obecním úřadem, měl možnost si také prohlédnout betlém v nedalekém kostele, kde se také nacházely vánoční stromečky ozdobené háčkovanými ozdobami. Ty vytvořili prušhánecké ženy. Jsou tady dva betlémy. Jeden betlém je v kostele a druhý betlém tradičně u pšovských. Doporučuji, podívejte se na to.